Častík pestík a tady je pestík. Zajímavé. Intro. Takže vás tady ještě jednou vítám. Abych takhle to jen upřesnil, jak už jste asi z názvu si přečetli, není to úplně obyčejný Minecraft, je to Techit. Co to znamená Techit, nebo proč vůbec Techit? Proč prostě vlastně Techit? Říkali jste mi, ať natočím Hexit, ale já jsem natočil Techit. Hexit, nelíbí se mi tolik jako Techit, protože Techit je, jak to říct, víceméně na stroje a mně se stroje strašně líbí, prostě se strojema pracovat, to je něco opravdu zajímavého. No, jen tak jsem chtěl trošku říct, proč natáčím teď Techit a nepokračujem v naší sérii Bunny Hop nebo tak. Za prvé, Bunny Hop a další série máme na serveru, což mi teď došly momentálně peníze, takže nemůžu zaplatit server a nemůžu natáčet. To je jeden důvod a druhý je ten, že Retiolo si zlomil ruku. Takže ty videa teďkom pase a nějaké teď nebudou zajímavý. Aspoň si to pozbíráme. No a tak chci říct, že první díl asi, co bychom udělali, je, že si najdeme nějaké surovinky, protože suroviny jsou asi nejhlavnější v Minecraftu, co můžou být, tak dále i v nějakých modech, jinak tohle je mod, jo, pro zajímavost. Dále pro zajímavost, tohle taky si nezahrajete bez originálního Minecraftu, protože si to prostě nezahrajete. Pokud máte originální Minecraft, tak ano. No, já si ještě vezmu tady ten Sugarcane, to je trošku úchylné, ale ne, počít, Sugarcane, no, asi to říkám dobře, nevím. Sugarcane, to je jedno. Ještě si tady vezmu nějaké nějaké, ano, to nechci, já se tomu říká, seedy, takže si vezmeme nějaké ty seedy. Pár toho nazbíráme, já si stěším ještě zvuky, protože mě to trošku řve a já to mám na sluchátkách. Tak. Kdyby to nešlo ve videu slyšet vůbec ty zvuky a vy byste nějaké ty zvuky chtěli, protože stejnak je to zajímavé, tak mi určitě napište pod video a já si zapnu zvuky. Dále bych chtěl říct, že videa bych vydával tak 2-3 týdně a dále, že baráček, co budu mít. Já jsem přemýšlel, že si baráček postavím něco jako Hobbit, jestli jste viděli film Hobbit, prostě z Pánu prstenů, takové ty domečky jak měli, tak já si postavím něco podobného, akorát elektrárny a tak dále budu mít v podzemí. Jinak taky mi napište, jestli chcete, abych měl zapal zombíky, což asi ano, že jo, protože je to v Minecraftu, to je prostě základ. Ten čuník do mě bourá. Čuníku, stoj, čuníku, neboj se, půjdeš na guláš. Pojď, neboj se. No vidíš, a máš to za sebou. Tak, nějaké ze začátku věci mám, tenhle díl budu mít vyplé zombíky, protože nech to tady honit tyhle ty čuníky, honit to. Zase nějaké zajímavé slovíčko. Dívejte, jak do mě naraží. Ty jsi mi nedal žádné maso, tak to ne, za to zabiju tvoji mamínku. Pathem! Čundo, čuníku, čundo, neštví mě. Ale no tak. No vidíš, no maminka má špeky a ta nám dala, no zase dala. Jako, no to je jedno. Natěžíme si nějaké dřívy, protože dříví to je základ. Je klavička. Pojď, neboj se, no vidíš, ty jsi šikovná. No, natěžíme si nějaké dřívy, doufám, že spadne celý strom. No, škoda.
máme dřevo. Jsme čorky, jsme cikánky. Ne, dobré, nemám nic proti cikánům. OK, dobré, OK. Začíná nám noc, já mám vyplé zombíky, takže nás nic nemůže zabít. Jako může, hlad, ale tak. Jo. Paráda. Uděláme si... tady jsou i ty. Jinak, ten kit běží na verzi... Pardon. Běží na verzi 1.5.2. Takže tu nebude tolik vychytávek. Proč jsem si udělal 2? What? OK. Uděláme si sekírku a nějaké nařádí, takže si uděláme nějaké tyčky. Tak. Uděláme si sekírku. Krumpáč. A nějaký meč. Ten se hodí. Tak. Šop. Ano. Kravíčko, budeš to mít rychle za sebou. No vidíš, no nic to skoro necítila. Dobré, ty možná ano, ale dobré, máte to za sebou. Neřešte to jako... Počkej, teď zkusíme, jestli spadne celý strom. Fakt. Tak ne, no. Pokud chcete, aby padaly celé stromy, můžu přidat tady do tohle z toho modu ten mod, ale to je jen na vás. Já se natěším ještě tohle z toho dříví a podíváme se dál a najdeme nějakou gumu. Abych tak řekl, něco znám, něco ne. Samozřejmě, když něco nebudu vědět, napíšu, neboli řeknu vám a pokud budete tak hodní a napíšete mi, tak budu moc rád. Jinak mi píšte, co mám dělat, co mám postavit a tak. Jinak tenhle mod je dělaný hlavně na stroje, takže tady budeme mít nějakou větrnou, solární elektrárnu, po případě nějakou jadernou, ale to je jako až úplně nakonec. Jinak tady máme nějaké prsteny, nějaké kouzla, pak tady máme nějaké frustačky a tak dále. Tady máme nějaké baťušky nebo pytliky, dynamity a od A do Z. Máme tady miniaturní bločky, což je paráda, dobrá vychytávka. Tady máme nějaké redstone, protože repeatery trošku zmutované, ale OK. Máme tady dobré bloky, nějaké svítidla. Aha, tady máme kopr a tak, dobře. Ano, tady už máme solární panel, tady už vidíte, tu máme trošku jadernou bombu. Tady máme bedbox, ten budeme potřebovat do začátku a tak dále. No tady máme další stroje, tady už možná znáte. Ale dobře, pokračujeme do... tady je krásné místo. Wow! Boží. Ale my potřebujeme gumu. Proč gumu? Guma je nejhlavnější, úplně ze všech nejhlavnější v tomhle modpacku, protože bez gumy si neuděláte nic. Protože guma, prostě je guma. To je to, z toho se dělají kabely, všecko, prostě úplně všecko. Jinak, za co bych se vám chtěl strašně poděkovat, je za 5 odběratelů. Včera tam byli 3 odběratele, co jsem se díval a potěšilo mi to. Dneska se jdu podívat, jen tak. Podívám se na kanál, co tam je, jestli jsou nějaké komenty nebo tak. No ale 5 odběratelů, dámy pánové, jste mi udělali takovou radost, že jsem říkal, to by nešlo, musím už natočit něco, protože furt na to kašlu a to prostě nedělá dobrotu, že netočím a to je verití, zkráceně. No, dřeva si schováme, 7 kůží, to se dá. Tady máme hned prasklinu, dobře, OK. Takže si tu uděláme nějaký checkpoint, aby jsme viděli, kde je ta prasklina. Pokud se mi povede ho udělat, protože už vůbec nevím jak se to dělalo. Rovnou si natěžím, počkat, takže X, ne. Dobře. Tak, ne, tak. Mám to. Takže. Hodíme si tady asi nějakou shadow. Vůbec netuším, jak se s tím pracuje, ale OK.
počkat, takhle. No. Jo. Takže nějak. No, jedno. Jo, takhle. A napíšeme tu... Co ble? Ne. Napíšeme, ne, dia, ne. Co jsme tu? Housenka na mapě. Housenka. Ne, tady nejdou dvojtečky. Aha, můžeme takhle. Ano. Máme tady housenku. Dobře, a jdeme si nasekat nějaký kámen. To jsem nechtěl. Nezabije nás to? Fuck. Fuck this. It's my life. Já jsem nespadl, jsem šikolka. No tak natěžíme si aspoň, nevím. Nějakých ze 20, jinak se mluvám, jsem trošku nemocný, ale jak jsem říkal, strašně, tady už máme koper. Strašně vám děkuju za těch 5 odběratelů, protože jste mi udělali opravdu velkou radost, tak samo našemu týmu. Jinak v týmu je nový challenge, což asi víte, jmenuje se Mazy. A přemýšlíme, že rozjedeme ještě jeden YouTube a tam budeme dávat vlogy, což máme teďkom takový trošku, možná je to hnusné a možná je to dobré. No, spíš je to opravdu, že se z toho rozesmějete. Tak vám trošku jenom naznačím, že bude to taky troll na jednoho kamaráda a bude to ve městě, takže se máte na co těšit. Což ale teď nějak nebudeme na to spěchat, protože stejnak máme jenom 5 odběratelů a ten troll trošku zabere i peníze a no, nebudeme to uspěchávat, zatím máme 5 odběrů a tak. Vůbec nevím, jak dlouho natáčíme, takže jak to vidím, tak asi za chvilinku videjko stopnem. Nevím vůbec, jestli je to video dlouhé, ale to je úplně jedno, protože je to stejně první díl a já potřebuji vědět, jak na to budete působit, nebo jak se vám to bude líbit. Pokud se vám to bude líbit, uvidím, že je tam nějaký like, nebo nějaké slednutí, po případě nějaký odběr či komentář, budeme za to strašně rádi. A došel mi krmpáč. Dobře, takže budu vědět, že se vám tahle série líbí a já budu v ní pokračovat, což jako, že budeme stavit nějaké domečky a tak dále a budeme si tam vyhrávat. Tak ano, už jsme nahoře a já tady stále nevidím žádnou gumu, což je úplně verití, protože bez gumy jsme zkrátka v prdeli, to už jsem říkal, ale dobře, já nechci lézt do prdele. No, tady žádná guma není. My jsme tady jak na nějakým opuštěném tým. Jak se tomu říká? Mám to na jazyku. Na nějakým ostrově, ano, ostrov. Jsme tady jak na nějakém ostrově, protože vidíte, už nás teďkom tady je poušť a buď je tady poušť, nebo jen ten... Máme gumu! Ano, takhle tady, ale takhle ve zkratce. No, možná to s ní bude zdát prostě, ale když se na ten strom tak zamyslíte, tak to vypadá, kdyby vám ukazoval fakač. Ale to je jenom, jo, stejně už kubeme, tomu nepomůže. A za prvé se ten strom seká mnohem rychleji a vypadává z něho už teď guma, jako sekám. Ano, už máme gumu. Když to vypálíme, tenhle stromeček, tak dostaneme z něho gumu, což to musíme vypálit v taky trošku speciálním tým, ve speciální troubě, jmenuje se to macerátor, doufám, aspoň si to myslím, ale já nasekám tady tohleto a videjko asi ukončíme a uvidím, jak na to budete působit. Takže jen pro zajímavost, pokud budete tohle hrát, strašně se vám budou hodit potom saplinky, protože bez saplinku byste hledali pořád gumu a guma je velká spotřeba. Hlavně, jak vidíte na stromě, prostě vám to jen předvedu, prostě tohle je strom, jakože. A tenhle ten, jak se tomu říká, tady to bylo,
prčic, do prdýlky. To není ono. Jo, tady tohle, tady ta hovadinka. Musí na to, jakože kamen, je tady tenhle ten debilní, ten dzinzik. No, tak to prostě musíte to nechat na tím. Ten fakač, musíte ho tam prostě nechat. Protože když ho tam nenecháte, tak vám na tam nebudou růst právě ty naše potřebné gumy. Tak já vám děkuji za slednutí. Pokud se vám video líbilo, určitě nás podpořte lajkem, po případě odběrem, což byste byli jako kulovi. Ne, děkuji vám za slednutí, po případě like, odběr, nějaký komentář, co by se mohlo zlepšit či vylepšit. A pokud chcete, abych se zabydlel někde jinde, třeba na poušti, nebo v nějakým jiným biomu na podzemí, nebo normálně v baračku, je mi to úplně jedno, stavět se mi zdá, že umím, tak nechci se schválit, ale prostě já jsem nice, jsem borec. Ne, prostě určitě to nějak vypadat bude a já se budu těšit na další díl. V dalším díle si asi najdeme nějaké místečko na barak, protože ty potřebné suroviny už máme. Máme i sapling a ten je asi nejdůležitější. A jo, tady mám ještě jeden. A to je asi vše, takže ještě jednou mějte se hezky a při dalším dílu čau čau. Hoho.